Důležitou stavbou, která nyní již plně slouží motoristům, je silniční průtah Českou Třebovou v celé jeho délce. Stavba trvala vlastně 4 roky. Úsek od světelné křižovatky po Korádo stavěla společnost Eurovia loni a letos se dodělávaly chodníky. Investorem rekonstrukce komunikace bylo ředitelství silnic a dálnic. Samostatnou investicí byla rekonstrukce chodníků, veřejného osvětlení a informačního systému. Zde bylo investorem město Česká Třebová. Významnou část finančních prostředků získalo ze Státního fondu dopravní infrastruktury. I tak bylo třeba z městského rozpočtu na celý průtah města věnovat desítky milionů korun. Rekonstrukce dolní části Hýblovy ulice je součástí modernizace silnice 31512 do Skuhrova, která začíná na světelné křižovatce u gymnázia. Součástí akce jsou investice do sítí a kompletní přestavba komunikace, chodníků, včetně spodní stavby. Tak velká jednorázová akce zde ještě nebyla realizována. Rekonstrukce Smetanovy ulice je akce plně financovaná z městského rozpočtu. Stav této komunikace další odklad úprav a čekání na případnou dotaci neumožnil. Byly provedeny opravy všech sítí, včetně překládky kabelů, nové osvětlení, byly vybudovány nové chodníky a v závěru srpna dostala Smetanova ulice nový povrch. Provedená překládka kabelů umožní v dalším roce realizovat potřebné úpravy chodníků a parkovacích míst na novém náměstí. Na stavbě nového mostu se na první pohled přes prázdniny mnoho nového nedělo. Stavba jakoby stále zůstávala bez velkých změn. Příprava železobetonové konstrukce mostu vyžadovala důkladnou přípravu. V závěru měsíce proběhla jednorázová betonáž. Součástí je také statické zajištění předmostí a návaznost na sítě. Investorem akce je Pardubický kraj, dodavatelem firma Mados. Předané staveniště neumožňuje, aby stavební firma zajišťovala bezpečný automobilový provoz jednosměrkou z náměstí. Protipovodňové úpravy koryta Třebovky v Bezděkově probíhají mimo pozornost veřejnosti. Investorem je Povodí Labe, akce má být dokončena do poloviny příštího roku. V současné době probíhá výstavba ochranné železobetonové stěny na pravém břehu Třebovky. Thank you.
Podbranská ulice zatím na zahájení finálních úprav, vytyčení komunikace a chodníků stále čeká. Současně se ukazuje, jak je to důležitá trasa. Bylo zde nutné řešit vodovod, kanalizaci, kabelizaci nízkého a vysokého napětí, osvětlení a opravit plynovod. Ani stavbu mostu, na který přivádí dopravu, nelze urychlit. V přilehlých ulicích Chmelnice a Školní jsou úpravy dokončeny. Rekonstrukce kostela nezahrnuje jen fasádu, ale také sanační práce základového zdiva a rekonstrukce dlouhodobě ucpané dešťové kanalizace. Zatím byla dokončena další část fasády ze severovýchodní strany. Společnost Teza provádí rekonstrukci dlouhodobě nevyužívaných bytů na Parníku v domě číslo popisné 205, kde je pošta 3. Nákladem asi 4,7 milionů korun zde vzniknou 4 byty, dokončeny budou do října tohoto roku. Letošních prázdnin na naší škole probíhají dva velké projekty. Jednak je to projekt v rámci operačního programu životního prostředí, kde dochází k výměně nebo opravě stávajících dveří, oken a zateplení půdy v celkové hodnotě asi 13 milionů korun. A tím druhým projektem je potom sanace vlhkosti v suterénu, tedy instalace nové sanační omítky, položení nové dlažby a také instalace sádrokartonových podledů a nového osvětlení. Nově budované dětské hřiště na Trávníku bylo v průběhu srpna předáno do předběžného užívání v souladu s jeho provozním řádem. Všechny instalované dětské atrakce odpovídají normám. Okolní prostor ještě není dokončen. Dodavatel stavby akci dokončí v listopadu tohoto roku. Poslední srpnový kontrolní den na stavbě ukázal, že bude třeba dbát na kvalitu dokončovacích prací, byly také ještě navrženy nové úpravy. Historické jízdy na Kralicko pořádá Pardubický kraj již 6. léto. Výchozí stanicí byla tradičně Česká Třebová. Dosud se střídal parní a motorový provoz. Letos bude na všech 6 jízdách zapřažena málo známá lokomotiva řady 431-032 Ventilovka, která byla v roce 2016 zakoupena od železničního spolku v Jižním Německu. Na přírodní trať závodu, vedenou v areálu ve Svinné, vydalo 68 závodníků a dalších 15 pak absolvovalo tzv. Závod pro příchozí v poloviční délce.
cíli přivítali pořadatelé nejrychlejšího závodníka Patrika Webera z USK Praha po 19 minutách a 18 vteřinách. Tady jsou od roku 2010, připíší si je tady do sloupce těch předchozích, kdy tady vítězili Petr Pechek, Táňa Metelková, Jiří Magal, Marta Fencová a tak dále třikrát. V sobotu 15. srpna přijela na své spanilé jízdě okresem do České Třebové kolona historických vojenských a policejních vozidel. Dopravně dobře dostupné parkoviště u zimního stadionu se ukázalo pro takovou akci velmi dobrým prostředím. Přijeli 30 vozidel, více než bylo slíbeno v propagačních letácích. Bylo co obdivovat a fotografovat. Českotřebovské letiště, jindy tichoučké, ožilo přítomností vojáků a techniky. Výsadkáři s Chrudimi si zde vytvořili technickou základnu pro několikadenní působení. Ubytováni byli na internátě na Skalce. Takovou atrakcí vidět na našem letišti startovat, přistávat nebo tankovat helikoptéru. Také dokonce možnost si ji prohlédnout zblízka a zevnitř. Za cílové prostory posloužily plochy na Kozlovském kopci, na stadionech na Skalce a pod Jelenicí a také letiště u Dvora. Seskoky obdivovalo mnoho diváků, zejména rodin s dětmi. Byla to parádní podívaná, byť doprovázená pro nás nezvyklým hlukem kroužící helikoptéry. Koncert Hany Kosnovské a Veroniky Hloškové se konal ještě předposlední červencový večer, ale do minulého měsíčního přehledu se již nedostal. Byl to velmi úspěšný koncert, proto malou ukázku zařazujeme ještě dodatečně k srpnovým událostem. Svitavská kapela Do větru hraje muziku z vlastní tvorby. Soubor hraje v různých sestavách již 20 let, v kapele se vystřídala celá řada šikovných muzikantů. Kapela se v České Třebové poprvé etablovala na Výtvarné Sviné v roce 2015, v minulých letech hrála také na letních koncertech Parku Javorka, kde doplňuje nabídku známějších českotřebovských hudebních skupin.
hlavou, když ty mraky prouží, ten pocit já znám. Léčím ho vždy s tichou vzpomínkou. Vytáhnu ji z podpoštáře, když osíná, za zvonou padá listí v zemí hou. Thank you.